Své posluchače si Aries získávají nejen atraktivním repertoárem, od adaptací děl klasické hudby, jazzu až po hudbu současnou, ale především profesionalitou, originalitou a elánem. Dobrý den, jmenuji se Sergej Grigorenko, jsem uměleckým vedoucím souboru Aries. Souboru jsou bývalí žáci naší školy, kteří pokračují hrát v tomto souboru, když jsou už na vysokých školách v Praze. Hrajeme klasickou hudbu, hrajeme hudbu jazzovou a speciálně napsanou pro soubor bicích nástrojů. Jako taková asi vznikla určitě v hlavě našeho pana učitele, nicméně asi proto potřeboval určitou podporu, to znamená žáky. A on, když přišel sem do Liberce, tak oslovil tady vedení školy, a jestli by tady mohl vyučovat hru na bicí nástroje, a v podstatě myslím, že je tam myšlenka nebo vůbec ten soubor a ty lidi, kteří sem přišli, se rozhodli hodně spontánně, protože si pamatuju, že když jsem byla zhruba v 6. třídě, tak do školního hlášení náš pan zástupce hlásil, jestli kdo by chtěl hrát na bicí nástroje, tak ať přijde o velké přestávce do hudebny. A myslím, že stejně jako já, tak všichni, kdo přišli, tak si řekli, že to by mohlo být dobrý. Tak jsme tam prostě šli a čekali jsme, co z toho bude, a že z toho bude něco takového, to nás asi v tu chvíli tak nenapadlo. My pojímáme v podstatě záběr od klasické hudby přes jazz až po současné době i nějaký, dalo by se říct, rockový úpravy. A hodně přizpůsobujeme třeba repertoár tomu, na jaké akci hrajeme, v jakém prostoru hrajeme. Že když hrajeme v kostele, tak samozřejmě nahráme věci, které spíš by se daly nazvat jako rockové, a když hrajeme zase v prostoru nebo pro publikum, které třeba nechce klasiku, tak zase to přizpůsobujeme naopak. Ta hudba jako taková a vůbec i to nástrojové složení je do jisté míry jako zvláštní, nebo lidi to nemůžou vidět v podstatě nikde jinde. My jsme jediná základka v republice nebo základní umělecká škola, která takovými nástroji disponuje, a i na konzervatořích, kde teda ty nástroje mají a mají i hráče na ně, tak v podstatě málo kdy vznikne soubor bicích nástrojů, nebo že by se dalo tolik lidí dohromady a mělo by tolik repertoáru, protože i když třeba nějaký skladby hrajou dohromady, tak to je spíše pro nějaké školní účely nebo pro jejich výuku, ale jako tady v republice v podstatě se dá říct, že je málo souborů, který se zabývají tímto typem muziky, tímto typem nástrojů, a zároveň s tím chtějí koncertovat a nedělají to primárně pro sebe, ale pro to publikum.